dnes se podíváme na zastávku, která je snad ze všech v celé tramvajové síti nejvybavenější. Je to Geologická. Nachází se kousek od konce tramvajového mostu z Hlubočep sem na Barrandov. Je pojmenovaná podle významné osobnosti stejně jako samotná čtvrť Barrandov. Geolog Joachim Barrand totiž tady na Barrandově dělal okolo roku 1852 geologické výzkumy, kde objevil své trilobity. Zachoval se po nich bohatý paleontologický materiál. Velká naleziště trilobitů jsou i na Moravě nebo také v Českém Krasu. Teď k zastávce. Jezdí zde linky 4, 5, 12 a 20. V noci zde jezdí 94. Zastávka leží rovnoběžně s ulicí k Barrandovu, u křižovatky s ulicemi Geologická a Slivenecká. V ulici k Barrandovu nalezneme dvě autobusové zastávky a ještě jednu jednosměrnou v ulici Geologická. Teď konečně k tramvajím. Tramvajová zastávka vypadá jako všechny na této trati a všechny se dělí podle barvy. Tato je žlutá. Dominuje jí stožár umístěný uprostřed. Na něm spočívají táhla držící ocelovou konstrukci zastřešení obou nástupišť. Samotné zastřešení pokrývá třetinu nástupiště. Konstrukci doplňují ozdobné stožáry, nesoucí na výložnicích, vypadajících jako šípy, lampy veřejného osvětlení. Výložníky také nesou osvětlené informační tabule. Byla zde i obchodní vybavenost. Tu zde stále tvoří již zavřené kruhové novinové stánky umístěné po obou stranách. K vybavení zastávky patří digitální informační panely, zobrazující čísla linek a čas odjezdu tří nejbližších tramvají. Tyto panely jsou doplněné i o ručičkové hodiny. Nástupiště doplňuje automat na prodej jízdenek, integrovaný do víceúčelového stojanu se zabudovanou dotykovou obrazovkou. Nyní už se podíváme na autobusy, které staví na Geologické. Na hlavní jezdí linka 170, kdežto na té jednosměrné linka 105. K těmto nástupištím se dostaneme docela obyčejným podchodem. Ta jednosměrná pro 105 směr Smíchovské nádraží je součástí chodníku. Nemá ani záliv, střížku anebo lavičku. Má jenom označník a koš. Alespoň nástupiště pro 170 směr Pražská čtvrť má záliv a je také součástí chodníku. Tady tentokrát chodník nástupištěm končí. Nástupiště ve směru Jižní město je stejné, jenom tu není koš, ale je tu lavička. Mně připadá, že zastávka oproti ostatním na této trati vypadá nejlépe. Je přiměřeně hezká a není předimenzovaná. 81%.